Hezký ráno, vítám vás dalšího vlogu. Dneska si vítám moje ráno. Dobrý, jsem se bála, že bude výtah. Jo. A vlastně budete se mnou k Čilovi teďka, protože mám na frontu. Takže jo. Já zašlu, prostě půjdu schodama. Nebaví mě to. To nejhorší, co tam už to jde, ale já na to kašlu. A už to je prostě nahoře. Já už to dám prostě. To je nejhorší. Ale prostě mě hodně vtávají. Jdem. Já lidi jakoby znám, takže jako efekt. Hej, jako, chápete to? Normálně už to je výtah. No, tak jdeme ven. Tady. Tak jo. Jdeme k Číňanovi. Tak jo. Mám tady dva Číňané, jeden je nahoře a jeden tam. Já chodím tam. No ale chodím mají tam, jo, teď to je jako jedno. Ale já mám takový tak času, tak dobrý. Tady. Už jsem vyšla. A koupila jsem se teda targa fialového. Ještě někdo zná targa, tak víte. Je prostě nejlepší pro mě aspoň. Je to jako takový energičák, tak je zdravé. Aspoň hodně a já mám ráda i oranžový, ale i jsem na věcí chutě nějaké targa. Ale já mám ráda tento taky. Jsem skupila targa. Bylo mi 50 korun. Takže jsem měla 80 a za to 30. Takže jo. A já mám rád takovou trošku tady v tom obchodě a je tam ahoj. Vidíte? Trošku strašně vidíte. Já to trošku strašně moc chci. Se mi to líbí, ale chci černou, kde není ahoj nic, jenom černá suchá taška. To je malý štíťátko. Pro malý štíťátko. Wow, bird on bed. Wow, wow, this bird is. Jsem se nevzala klíče, takže musím zazvonit. Tady máme ještě dvůr a Janka včera dostala skútr, já jsem na něm jela ve snahu, ale teďka ojím na motorce. Víte, tam vzadu ty dva, takhle jeden a ještě druhý tam je, vidíte tam, takhle na mobilu. Mám opět chuchotálný vlasy. Tak a je opět ledový, takže úplně ledové ruce. Takhle nastavuju. Wow. A už jsme tady. Tak ahoj. Děkuji, že jste sledovali a nezapomeňte mi dát odběr a zvoneček.